a pánové, vážení diváci přítomní, ať už tady v sále, nebo i vy, kteří nás sledujete na streamu Unie šipkových organizací. V tuto chvíli zde ve Žďáru nad Sázavou se odehraje semifinále Top republikové Grand Prix mužů a finále Top republikové Grand Prix žen. Na terči číslo 1 se nám představí dva hráči, kteří jsou v tuto chvíli hodně rozdílní. Je to nejmladší hráč celé topky, modro-černobílá kombinace dresu, hráč týmu u soudku Arnoltovice, Roman Benecký. Roman Benecký u soudku Arnoltovice. Jeho soupeřem bude jeden z nejzkušenějších hráčů České republiky, osminásobný šampion Top republikové Grand Prix, hráč týmu Seržant Tepic Band Praha, Martin Hoffmann. Jak jsem řekl, Martin vyhrál topku 8krát a zajímavostí je, že když poprvé vyhrál topku, tak jeho dnešní soupeř je Roman Benecký, chodil ještě do školky. Takže ve školkové přípravce a dneska s dárným soupeřem v semifinále topky. Děvčata, vás přeskočím, vemu druhý semifinále, finále se necháme až nakonec. Takže na terče číslo 5 máme opět dva ostřílené borce, oba dva mají zkušenosti z reprezentací, zkušenosti z velkých turnajů a v červeném dresu je to hráč týmu Mustang Brno Filip Maňák. Jeho soupeřem bude v modrém dresu týmu 40 plus Trutnov Pavel Drtil. Pavel Drtil a Filip Maňák. Dá se říct, že na obou terčích semifinálových budeme mít možnost sledovat zkušenosti a šipkařskou praxi proti tomu mládí šipkařskému. Ale teď už se dostáváme k terči číslo 3, na kterém se nám představí finalisty dnešní Top republikové Grand Prix žen. V zeleno-bílém dresu hráčka týmu Vichřice z Ještědu Lada Knapová. Lada Knapová, dvojnásobná vítězka, dvojnásobná šampionka Top republikové Grand Prix. A její soupeřkou bude v černém dresu Lenka Liptáková. Lenka Liptáková, její nejlepší výsledek do dnešního dne zatím bylo v topce 5. místo. Takže Lada hraje o třetí triumf a Lenka o svůj první. Připomínáme, že tento zápas bude určitě přenášen na streamu, takže kdo si chcete ho zapnout ve svých aplikacích, máte možnost. Zdravíme diváky, kteří nás už v tuto chvíli sledují. Hráči mají pár šipek na rozházení a můžeme začít. Dámy a pánové, semifinále mužů, finále žen. Semifinále mužů hrané na 7 vítězných legů, finále žen hrané na 5 vítězných legů. Pevnou ruku, ať vám to lítá a samozřejmě, ať vyhraje ten lepší. A po finále žen se sejdeme opět tady ve Žďáru nad Sázavou na pódiu kulturního domu, kde proběhne finálový zápas kategorie mužů. Marek Haleňák se dostaví ke stolku rozhodčí. Marek Haleňák se dostaví ke stolku rozhodčí, běží mu čekací doba 3 minuty. Radim Tomek, Tomáš Peš, ter číslo 34. Radim Tomek, Tomáš Peš, ter číslo 34. Jiří Kalášek, Ladislav Pokorný, ter číslo 28. Jiří Kalášek, Ladislav Pokorný, ter číslo 28. Semifinále nominační republikové Grand Prix mužů, tedy zápas jistých účastníků příští topky. Karel Sedláček, David Bašný, terč číslo 50. Karel Sedláček, David Bašný, terč číslo 50. Semifinále nominační RGP muži. Iva Másová, Jana Mašková, ter číslo 40. Iva Másová, Jana Mašková, ter číslo 40. Gabriela Vráblová, Ivana Koháková, ter číslo 54. Gabriela Vráblová, Ivana Koháková, ter číslo 54.
Tomáš Peč se dostaví ke stolku rozhodčí, běží mu čekací doba 3 minuty. Tomáš Peč ke stolku rozhodčí, běží mu čekací doba 3 minuty. Posledních 10 minut na prezenci do turnajů dvojic žen. Dámy a pánové, vážení diváci a příznivci šipkového sportu, v tuto chvíli sledujeme v přímém přenosu finálové utkání TOP republikové Grand Prix žen. Hraje se první leg finálového utkání, které se hraje na 5 vítězných legů. Vidíme v něm Ladu Knapovou a Lenku Liptákovou. V tuto chvíli už jsme sledovali pokus o zavření prvního legu. Linka Leptáková double 20. A to bylo trošku hodně přes. Ale ta druhá už vyšla, Lenka Liptáková se ujímá vedení ve finálovém zápase poměrem 1-0 na legy. Ještě jednou připomínám, že toto utkání bude hrané na 5 vítězných legů. Co se týká Lenky Liptákové, doposud v topkách ještě neměla tolik štěstí. Dvakrát už se jí podařilo reprezentovat Českou republiku v českém národním týmu na mistrovství Evropy, ale v topce zatím její nejlepší výsledek je 5. místo. To její soupeřka Lada Knapová, které už se topku podařilo vyhrát dvakrát. Myslím si, že naposledy to bylo loni v září. A zrovna tak i Lada Knapová, když si ještě známa pod jménem Lada Kotláriková, to jméno se změnilo poměrně nedávno. Takže kdo by nevěděl, kde je Lada Knapová, tak určitě bude znát Ladu Kotlárikovou. A ta už Českou republiku reprezentovala mnohokrát a obě dvě hráčky se utkají zanedlouho v nominačním turnaji o účast v českém národním týmu, který bude Unie šipkových organizací vysílat na mistrovství Evropy do Cahorle, které proběhne v červnu letošního roku a družstvo žen tam bude obhajovat 3. místo z loňského šampionátu. Sledujeme druhý leg. Zrovna ne dvakrát vyvedený hod. Ale mohli bychom si říct o cestě obou finalistek do dnešního finále. Turnaj play-off začal čtvrtfinálovými zápasy, to znamená, že do play-off postoupilo 8 nejlepších žen České republiky, to znamená i 8 žen, které se do tohoto finále, do tohoto play-off probojovaly z postupových skupin, které se hrály dnes dopoledne. Trošku z výsledků i těch hráček, které již v turnaji nejsou, ale čtvrtfinále byly celkem 4. Připomeneme si jejich výsledky, některé zápasy jste možná sledovali naším prostřednictvím. V tom prvním čtvrtfinálovém zápase porazila Tereza Pelíšková Šárku Dvořákovou poměrem 5-0. V druhém zápase právě Lada Knapová porazila Mariku Benešovou poměrem 5-1. Ve třetím Alena Gregurková porazila Kláru Minaříkovou poměrem 5-2. A ta hráčka, kterou teď sledujeme, tak čtvrtfinálový zápas hrála proti Jitce Císařové a zdolala ji poměrem 5-1. Teď už budeme sledovat pokus o zavření. Na to měla jednu šipku. Uvozovka otečku nedala. Lenka bude mít na to nečistka 3 pokusy. Připomínám, že Lenka už 1-0 vede. Téměř do shodných míst, neschodnost vzdáleností, ale ta druhá šipka byla hodně nepovedená. Viděli jsme, že zamířila až do triplu, to znamená, že ani se nepodařilo rodit 20 a zavírat double 10. A teď zbývá double a ten se podařil. Takže v tuto chvíli Lada Knapová srovnala stav finálové utkání na 1-1. Když jsme si řekli čtvrtfinále, určitě stojí za to zmínit i semifinálové zápasy, kde se Lada Knapová utkala
s Terezou Pekovou a poměrem semifinále určitě bylo dramatičtější, protože skončilo výsledkem 5-4, to znamená, že bylo odehráno všech 9 možných kůl. Ještě vývoj toho utkání byl asi takový, že Lenka Liptáková hrála s Alenou Grigurkovou, byla už 4-1, ale Aleně Kurkové se podařili 3 superlegy za sebou, srovnala stav semifinále na 4-4, došla na 9. leg, kde byla o trošičku šťastnější právě Lenka Liptáková a postoupila do finále. My máme možnost tuto chvíli sledovat její výkon při finálovém zápase. Takže touto cestou blahopřejeme hráčkám, které v dnešním turnaji top obsadili místo 3., protože o 3. místo se nehraje. Takže poražené semifinalistky obě dvě obsazují 3. místo v dnešním turnaji top republikové Grand Prix. Na 3. místě se nám umístila Tereza Pelíšková a Alena Grigurková. A teď už se rozhoduje o vítězce a o tom místě 2. Kdo ještě se nevyzná v naší grafice, tak vidíte, že hráčka, která momentálně je na terči, tak na svítí zeleně. To byl velice pěkný hod. Poměr 170-380. A samozřejmě také, koho zajímá, kdo v daném legu začínal, tak na naší grafice je to znázorněno tak, že hráčka, který v legu začínala, je uvedena vždycky na tom vyšším řádku. Takže proto víme, že tento leg zahajovala Lada Knapová. Když uvidíme, jestli se jí podaří využít tu výhodu zahájení, zůstává 88. To není pro ženské šipky až tak výhodné zavírací číslo. ...92. Lenka nevyužila zaváhání Lady. To byl pokus o odhození 48. Se nepodařil, zbývá 48, Lada určitě bude hrát 16.32. Tak to sám ani nedovedu odhadnout, kam tato šipka původně měla letět. Myslím si, že Lence trošku znervoznila ruka, ta šipka letěla úplně jinam, než chtěla. Lada se bude pokoušet o stejný dobu jako kole předchozím, to znamená o double 5. Lenka 18 odhoz. Pěkný pokus o zavření bulem. Bohužel z toho bylo jenom 25, potom povinný odhoz. Na liché číslo, takže nám zbývá 8. Hledá třetí šipku na pětku. Zbyla čistá pětka, takže budeme muset odhazovat samozřejmě ještě jedničku a pokoušet se o double 2. To za chvíli má Lenka zavíratelnější číslo, ale vidíme, že ani 3 šipky na double 4 nebylo nic platné. Lada neodhodila ani tu povinnou jedničku, tudíž znamená, že přehodila. Lenka opět 3 šipky na double 4. Těsně vedle. Dovnitř hrajeme double 2. A ten už se podařil, takže Lenka Liptáková se znovu ujímá vedení ve finálním zápase, tentokrát poměrem 2-1 na legy. Správně, Lenka nám přeskočila na horní řádek naší tabulky, to znamená, že tento les zahájovala ona. Lada 1-3-3, tak to určitě není hot podle jejich představ.
Já si říct, že ani jedna šipka nešla tam, kam se Leda přála. Já si říct, že nervozitu soupeře sledujeme na obou stranách. ...95 na 19. No, samozřejmě v tuto chvíli Beďa Nosázovou hrají i semifinálové zápasy mužů. A hned z vašeho pohledu pravo od této finálové dvojice nám hraje zápas Roman Benecký, Martin Hofmann. Roman Benecký je nejmladším účastníkem mužské topky, poprvé účastnil v finále. Martin Hofmann je zase naopak ten nejostřílenější topka, kterého tady máme, je to 18. šampion. Dnes se bude pokoušet o svůj 9. titul, takže na terči číslo 1. Nám hrají Roman Benecký a Martin Hofmann, to znamená nejmladší a nejzkušenější hráč topky. A na druhé straně pódia občas je vidíme v záběru, to je, vidíme třeba Filipa Maňáka. Nám hraje Filip Maňák a Pavel Dati, o druhé semifinále mužů. To znamená, že bude dohrát průběžně. I když zápasy mužů se hrají na 7 vítězných legů oproti ženám. To znamená, že vy, kteří chcete sledovat finále mužů, odcházejte od těch počítačů a sledujte dál, protože jakmile nám skončí finálový zápas žen, bude neprodleně poté připraven i finálový zápas mužů, kde budeme moci sledovat dva nejlepší hráči České republiky a o možnost ve finále právě v tuto chvíli mezi sebou bojují Roman Benecký proti Martinu Hofmannovi a Filip Maňák proti Pavlu Datilovi. Co se týká finále žen, tak v tuto chvíli sledujeme výkony kolem těch 40 bodů. Tak na Pová je na tom v uvozovkách poněkud lépe, protože v této chvíli se vlastně podařilo sebrat lence to vedení a výhodu zahájení, protože ty body v průměru těch třech šipek, které jí scházely, tak už na Lenku nahnala v této chvíli. A je to ona, která by měla být dříve na dublu, když Lenka to nechce připustit. Povedená druhá šipka. Trojhodu v 9. kole. Pěkná stovka v podání Lady. Budeme sledovat první pokus uzavření. Čistka odhozená, 20 netrefená a 10 zvenku, to znamená, že pokud Lenka nerozhodne jinak, Lada bude mít pokus na double 10. Samozřejmě 88 je číslo zavíratelné. Záleží samozřejmě na podařeném odhozu, což se Lence nepodařilo ani z jednou prvních dvou šipek, zbývají 50. Takže Lada Knapová teďka 3 šipky na double 10. Všechny 3 ven. Lenka Liptáková, uvidíme, jestli bude se pokoušet zavírat odhozem 18 nebo 10. To znamená přes double 16 nebo double 20. Lenka to pojala úplně jinak. Pokusila se zavřít hned tou první možnou šipkou. Vzala to přes bůl, přes střed.
byl to první šipkový pokus o zavření double 25, to znamená o 50 ve středu terče. Odrození se potom podařilo a Lenka poměrně sebevědomě hned první šipkou zavřela double 16. To znamená, že zvýšila své vedení v tuto chvíli na 3-1. Zání Hleda Krapová. Byl to velice povedený trojhod za 140 bodů, první tři šipky Lady. Proti tomu 60 bodů Lenky. A tím si Lada ten úspěšný první trojhod zprůměrovala na běžné body za dvě kola. Ale za toho využila, dohnala jí, v tuto chvíli stav 339, 346 pod kole druhém. Za 85 bodů. Tak na pola 8. Kolo. Číslo 128 je číslo, kde v mužském podání šipek na vrchové úrovni už očekáváme zavření. V provedení ještě nejsme takhle daleko, když se to samozřejmě taky povede, ale není to daleka pravidlem, jako u mužů. Uvidíme, jak se Lada poradí s 88 body, 48 se podařilo první šipkou, ale teď se to nepovedlo malinko. Jsme uletěli doleva, padla tam pětka, museli jsme si trojku odhodit a připravit 32. Takže Lenka šanci na 108 bodech. Podařilo se odhodit. Zbývá 76. Lada 3 šipky na double 16. Double 16. Poslední pokus na double 20. Hodně, hodně pod. Vlastně téměř do stejných míst, tam šla ta odhozená šipka na tu povinnou dvacítku. Máme druhá šipka. Double 8 se podařil, snižuje z jejího pohledu na 2-3. Máme odehraných 5 legů finálového zápasu. Do finálový zápas se samozřejmě hraje na 5 vítězných legů. Pokud dámy využijí plný počet možných her, budeme sledovat celkem 10 legů. Pokud by měl být zápas vyrovnaný do samotného konce, tak jsme asi tak v polovině. Takže 41 byl první pokus Lenky Liptákový.
375 bodů. Po druhém kole. To bodu zůstává Ladě. Vidíme, že zatím sledujeme zavření v rozmezí těch 9., 10., 11. kol. Se v filozofkách pouze za 41 bodů. Dvakrát dobyl 20, tak to je jednička. Odpověď téměř ve stejném duchu. Takže po pátém kole se nám mnoho nezměnilo. Aby hráči předvedli trojhod na dva triply. Taková 54, ale na pohled 76. Povedená. Tady po 17. Vůbec nevím, co se děje, teď nám bliká, ale já si myslím, že je zavřeno. Akorát, že kamerám snímá trošku jiný úhel, řečeno, kde se zavíralo. Tak na pová srovnala na 3-3. Takže předpověď před zápasová se potvrdila. Dvě hráčky si nic nedarují a myslím si, že budeme sledovat zápas s čestným výsledkem. To je 280. Ale se nám trošičku rozjela. A dva triply Lenky, k tomu pětka. 125 bodů. Blanka Vojtková se dostali ke stolku rozhodčí. Čekací doba 3 minuty. Odskok. To chvíli Lenka poměrně zaváhala. Prohrává o více než 100 bodů. Vláda by teoreticky v příštím kole mohla zavírat. Do Lence se jistě ještě nepovede. 102 bodů k 260 asi. Zatím největší finálový rozdíl, 160 bodů, takový rozdíl jsme ještě nesledovali za uplynulých 6 legů. Tak uvidíme, komu to přinese psychickou výhodu, jestli bude Lada pohodově zavírat, anebo Lenka se vybičuje a rychle dotáhne.
Ještě to 48 k 220. Náskok se ještěl. Hlada odhodila 8, dva pokusy na double 20. A nepodařilo se, jistě bude ještě mít 3 pokusy na double 10. Ale myslím si, že spíše 6 než 3. Určitě, minimálně 6. Hlada je se toho vědomá, je to zkušená hráčka, takže bude hrát v klidu a ten klid se taky projevil. S naprostým přehledem to velké vedení a ten tlak, který vytvořila v tomto sedmém legu, proměnila ve vítězství. A ujímá se vedení 4-3. A vlastně poprvé v tomto zápase vyručila. Další lek zahájí Lenka. Teď to 40-bodovým pokusem. Hlada zahrává za podobné body. Soborů. Nevíme si ty hráčky provokovali, 100 bodů do 140. Jak nám to zazvoní na tom automatu. Jak kdyby před tu druhou hráčku ten pověstný červený hadr a doktor střelí. Ty 60. tam najednou jdou taky. ...275 k 273. Po čtvrtém kole rozdíl pouhých 2 bodů. Ale Knapová má možnost, pokud by se jí podařil tripa, jakože se první šipku hnedka podařil. Pokus za 100 bodů. Rázem je z toho 60-bodové vedení. Lenka 205. Hladě se podařilo pokus za 97 bodů. 76, takže budeme sledovat už asi v dalším kole. V kole sedmém pokus o zavření Lady Knapové. A vlastně Lada má dvě šipky na matchball. Ještě jedna šipka na vítězství, nepodařilo se. Ale rozhodně ještě 3 šipky na vítězství mít bude. Lenka jenom dohazuje, pokusí se samozřejmě dohodit co nejvíce. To se zrovna dvakrát nepodařilo. A Lada má v ruce 3 šipky na vítězství. Hrajeme double 2. A budeme se trápit, doufejme, že nedlouho na double 1. To je double, který šipkaři, zejména šipkařky, nemají moc oblíbený. To je vlastně to ten poslední možný. Pokud by se Ladě nepodařilo teďka tu double jedničku zavřít, tak bude už Lenka zase ve výhodě v tu chvíli. První nad. Druhá těsně někde nad. A třetí těsně pod. Vracíme se opět na stavu počítadla na 2 body. A teď už je tam ta výhoda Lenky, jak jsem o ní mluvil. Podařilo se jí dotáhnout velkou ztrátu. Má ještě 2 šipky na double 10. První se nepodařila. A ta druhá také ne. Lada má 3 šipky na double 1, ale jak už jsme říkali, to je opravdu těžký double. A oblíbený úplně nejmín ze všech. Se
sledujeme první double, jedna v tomto finále ještě. Ani jedna z děvčat neproházeli až k double jedničce. Víme, že Lenka to pojala správně. Srovnala 4-4. A jak už jsme avizovali dopředu, budeme sledovat poslední rozhodující leg. Devátý možný. V tomto legu se rozhodne o vítězce. Stav je v tuto chvíli 4-4. Výhoda zahájení na straně Lady Knapové. Pokus za 60 bodů. Na 3020. V uvozovkách ani dobře, ani špatně. A ten rozdíl Lenka smázla hned tou první šipkou, typovanou 20. Tomu ale nepřidala nic moc navíc, jenom jedničku a pětku. Takže vede pouze o 6 bodů. A na 20-60. Je z toho 360 bodů na počítadle. Za 60 bodů 300 zbývá. Lenka pětka. Lenka má podle mého názoru tuto chvíli ty hody takový rozházenější, dej to víc ze stran. Netrefuje ty výseče, které si určila vlastně v tomto hodu, netrefila tu výseč ani jednou. První měla být na 20, druhá na 19, byla z toho pětka, trojka, potom opět místo 20, pětka. Takže dala hodně šanci. A jak už jsem říkal, je to poslední možný rozhodující leg a po skončení tohoto legu budeme hrát znát 100% vítězku. Na straně Lenky i trošku smůly. Těsně trojnásobná pětka místo trojnásobné 20. Na bodu Lada. 123 bodů rozdíl. A to už Lenka teď 123 bodů nehodí. Takže bude pořád tahat za kratší konec. Je do 20. A k tomu jedna. Samozřejmě obě dvě hráčky si uvědomují, že se jedná o poslední leg. Je určitě výhodou být vepředu s tím zavřením, ale jak jsme viděli v předchozím legu, ono když je vidět, že soupeřka se při zavírání trápí a té druhé se podaří dobře sjet, tak potom je ta psychická výhoda na její straně. A jednička. Takže náskok je smazán. V posledním kole byl rozdíl pouze 20 bodů. Rozdíl 82-98 bodů ve prospěch už tentokrát Lenky. Takže poprvé v tomto posledním legu se to podařilo, ale Lada předvedla něco neuvěřitelného. Zavřela přes trojitou 18 a double 18. Takže vidíme ten soustřel těch posledních dvou šipek. Nevyužila ani ty tři, které na to měla. Podařilo se jí perfektně. A to za 54 bodů zbylo 36, to znamená, že 90 bodů. Zavření na dvě šipky a Lada Knapová se stává po třetí vítězkou TOP republikové Grand Prix. Takže já se půjdu podívat na sál, pokusím se Ladu odchytit, aby nám řekla pár slov, co jí napadá těsně po finále a za malý okamžik se vám přihlásíme z finále mužského.